Konec byl však později, než začal koncert kuřimských pěveckých sborů a varhanní koncert v kostele. Museli jsme tedy odejít, než zahradní slavnost skončila, zaznamenat právě tyto koncerty. Zde v kuřimském kostele nejprve vystoupil pěvecký sbor Kádur se sbormistrem Jiřím Šonem. Zaspívali 7 skladeb. Po Káduru dostal příležitost pěvecký sbor Pavliny Zámečníkové, který zaspíval 6 skladeb. Posledním třetím účinkujícím na koncertu bylo duo americká hoboista Kristen Cooper a Hana Bartošová na varhany a předvedli 14 skladeb. Samozřejmě obě hráli na kůru a lidé sedíce v lavicích poslouchali kostelem se linoucí krásné tóny české, evropské a americké hudby. Takže svoje 50. městské narozeniny oslavilo město Kuřim ve 3 po sobě následujících dnech, jak se patří. Pěkný den! Thank you.
Amen.